Takže zdar lidi, já jsem Angel Cena. Spolu se mnou je tady můj spolumajitel tohle YouTube kanálu Holly. Pozdrav. Čau lidi. No, takže nacházíme se na Decovi, Angelovi, Americe, Kolometrovi a Ruxerovi. No, takže tady mám asi českou chybu, mám poslední střepku, čekám si hospodu. Je to svět 17, jo? Takže S17, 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 S5. Jak kdyby něco tak, ty jinak účty, jinak... Kolometr 12 od Brachy a Amerika 11 taky má a Angela můj a Dec je od Hollyho. A to se já máme na půl. Maršový by tam než. Asi vím. Hej, kurzor houbičku si dáme. Jo, dám si to příště. Kdybyste chtěli vidět, tak tady je lze darovat. Já tady tolik videí, že? A Angel má 87 hajzů. Jo, teď hodit. Vůbec tím tady to mám, mama. Tak sorry lidi, ale to nám, kámoš nám volal. Kámoška. No, kámoška, no. Nebudem vám přeci lhát. Ale tak fakt se omlouváme, no. Počkat, to mi nějak nesedí, vole. Aha, to je já jsem si říkal, že to tady nebyly napsané dny. Jinak mám 26 podzemí, během týdne jsem si jich pročistil minimálně 7. A přitom... Ne. Já mu to tady mám... Věřte mu tady tomu. Pak mu se dá věřit, no. No, tak tady si to nějak jen vole. Já, ale no, aspoň něco ten učil. A jo, zase do těch aren je dobrý, do těch bojů. Tak tady jsme v arénu a my to tady chceme jen teďka ukázat, protože teď jsme natočili půl hodiny do Let's Play a zjistili jsme, že je úplně spání na píču. Jo, no. Když jsme se s tím vsadili, až to je hodně. A přitom... Tady máme zase hlídku. Jo, jak si můžete všimnout, jak byste si mohli, tak je kolega. Určitě to všichni víte. Jo, no. Jo, a kdybyste měli někdo zájem, opravdu, ale velký zájem o tady tenhle účet, tak mi napište. Skype bude v popisku videa. No, od Angela nebo no, od obou dvou. Jinak tam bude naše facebooková stránka a jinak pište ještě do komentů. Že byste se na Facebooku. No, to ne. Radši ne. To je taky spamy. Ty zmrdeče rozvitá uče. Aha, no já jsem my zloději, co? Angela, všechny od levu jedna. Tady mám od jedničky. Já od dvojky. Ne, já srandu, já ho teď dělám od jedničky. A nic jsme nekoupili, všechno je moje. Tvoje? No a ten kolometr, to se jen starám. Jo a tady to, ten Ruxer, kdybyste měli fakt ten zájem, tak měl bych ho zájem 100 plus, no. Tak 115. No, 115 plus. Ne, byl bych nejraději, no tak to vykážu. Byl bych nejraději, kdybyste to... Tady mám 4. Jo, ale máme celkem hodně dobrý záchod, Aura 10. Se omlouvám. No. Ale jsem taky trochu spal, před chvíli jsem vstával. A přitom jsme 2 hodiny venku. Ne, to ne, on tady ho nevíte. A jo, tak kdybyste ho chtěli, toho Ruxer, tak stačí jenom napsat. Vyměl bych ho za 115 plus. Ne, byl bych nejraději, kdyby to bylo na světě 4. A nebo 17. To byl dobrý, nějaký dobrý, třeba 70. 70, 60, no tak to bych vyměnil za to, no. Jde o ten svět hlavně. Ale byl zase tak ne, kdyby to byla taková 70, tak to je jedno, že? No ale říkám, ten svět hlavně. Ten účet mě moc nebaví na tom světě, protože taká nuda, že? No to mě nevím, tady lze darovat 2 houbičky, tak... Máš přes video, ne? Co? No, 2 houbičky, ne? No. No, jedný to ne, nebo ne.
Lamaku. To to mohli protočit, no. Vidíš, že jsi taky šašek. A to už nemám zadarmo 0. Tak lidi, tak vy můžete koupit ty houbičky, kdybyste chtěli, no. Ne, dělám si za srandu. Tady. To je ten Čech. Pozice 29. Takže si můžete všimnout, tak za chvíli budeme splachovat. Aha, za chvíli. A nic se neděje. Jak to? Máš, jak se plný nevidíte, jak to teče. Normálně jsem měl na světě 15 level 142, a na ze záchodu mi padla ta hůlka, ta sladká hůlka, nevím, co to je. Proč? No, sladká. Jo, ta cukrová, ne? Ta Jo, počka. jo. Jo, taková ta, Ta, jak berla. No, a prostě já jsem sladkou. Kdybyste viděli, co se stalo, já se mám. Jak to říct? Lidově řečeno. Tak ale, no, Počkejte. Kolik nahráváme? Jo, sám 6 minut. Dobře, tak my se u to, no, my se naučíme. No, to se to ukážeme. Ty vole, to byl pešlený houbař. To nevím. Každý. Víš na ní? Ty vole 180 člení houbaři. No tak divně, vole, že. Kolikátka už je ten Extreme? To navíc se chytí. Jo, ne navíc. Ty vole, a přitom. Ale fakt navíc. První byly prašivky New York. New York. A prašivky jsou dobrý. Kde je vůbec silný dní? No, před koukem. A silný dní je pořád v tom stopce. Jdeme na S15, já jsem měl účet, ne? A tu, V New Yorku. tu 100, ano, přímo pod, ne, Vidíš, on je full epic 4, a nemá to. 4 pozice pode mnou byl 7 dní a to byl nějaký level 268, fakt vám nekecám. Já jsem jenom tak chcípal. Tu zbraň si vždycky jsem si vždycky přál. Dobrá. Já jsem ve věži. Ale ona je z malého levelu. No, ale já jsem ve věži. Je to černý. Však to je jak otvíraček na koncerty. Já kdybyste něco mysleli, že kopíruju třeba od Nikise, od Leva 96, nebo od Pistíka, tak no, od Cifroflyera, tak nekopíruju. Jo? Jo, tak kdyby se vám video líbilo, tak můžete nás podpořit lajkem. Tak můžete podpořit lajkem. No, tak ještě se vám to video líbilo. Tak nám dáte like, komentář a odběr. No a když se vám to nelíbilo, tak buď se na to video nedívejte, nebo vám dejte dislike a řekněte, co se vám nelíbilo. Jo. Dislike, hraju Minecraft. Určitě tam bude. Vy jste velcí šašci, vy jste... Natočte LP z Minecraftu. Dej sem vy. Minecraft. Magmaj. Ne? Takže lidi... My se vám naučíme, takže čau.